Dneska si dáme videosák s kolegou Dominikem. Ty pičo! Ty prase, vole! Paní smrdí jak kanál, vole. Když mi projdeš, vole, to jsem na knockout, vole, v prvním kole, frajere. Neběhá ti Mowgli, vole, v trenkách, kde byla. Aha. Ano, Mowgli, Co? Ty postav tam a něco. Mowgli v trenkách. Já jsem to poslal, pánové. No, když třeba vyzat zem, vole, to tebe, vole. Co jako, vole, mele za hovna, vole. Teďka tam hodíme kámo kolínko, jo? Ok. Na solárek, pojď. Mám silný, ty vole. Silný. Ještě jednou, pojď. Pičo, dobrý, silný. Já teďka ti ukážu takovou taktiku, jo? Pojď sem. Představ si, že jsi na tém kraji prostě toho oktagonu, ne? No. A prostě kámo, nemůžeš. A představ si, že ty mě chceš dát hit, hej. Pičo, jdi do prdele. Pičo, vypaní ty pomáčenko. Takže normálně takhle natlačíš na tu síť za ramena. Aha. A jako v podstatě natáhneš tu nohu úplně dozadu. A pak tam budeš takový vypál prostě na solár, jo? Kámo, když to trefíš dobře, tak to je prostě hotovka pro něho, končí. Ok. Pojď si. Tak jo. Kámo, však jenom trénink, ne? To piče. Chill, kurva. Kde máme dalšího bojovníka? Jdeme ho roztrénovat. Ty máš na hajzlu další bojovníka, vole. Tady učíme actual taktiky, vole. Jergovi bych to určitě neprodal, že zkuste, že je piča. Je to had, ty kokos zákeřený jak piča. Tam dělá chábra, pičo, pak najednou chábr není, vole. A on pracuje, vole, tady pičo v Korezu, nebo co je za hovno u Salieriho, ty kokot. A do piče chce od toho kupovat kokain, tak chce za mrtku. Co má? No, svoji mafii. Proto Že to chce není koupit. jeho Bude mafia. mít, ještě nemá, Bude ještě mít. nemá. Takhle, no, bude mít. Možná. Tak to je normálně taková informace, která za prvé mě strašně zajímá, za druhé mu to strašně přeju a za třetí mě to absolutně nezajímá, takže ve finále jsme se dostali k tomu, že mě to absolutně nezajímá a ještě mu to nepřeju, takže jako... Proč mi kopete do auta, nebo? No protože mu nepomohli, to je normální. No, Aby někdo přijel, Protože co tady? A tak proč jste šli urážet? Tak jako já sorry, já mu řeknu, si se dva kung pao zrizi a on se urazí, tak jako... Tak návětič, vole. Vy si pak vykropíte pohřeb, tak já se pak čím. Pak chcete vykropit pohřeb? Jo. Však to prdele kokot. Jestli vykropíš pohřeb, tak se moučím. Jestli vykropíš pohřeb. Ale to je vlastně v prdeli. Zase na pohřeb ti přijdeš na pohřeb a bude se vykropit na pohřbu. Co je jim bez budu. Pojď a vystřel. Pěkně na hovno. Dobře ty. Když drž rybák. No. Do toho stroju, do toho robota. Špinážana. Řekla Jolanda. Výhůl. To řekl kdo? Jolanda, to vždy Jolanda. Ne. No, To vím, víš, ale... to je Jolanda, Já ne? vím, ale že vím. To už To úplně neřekl nikdo, to je moje. Bohužel. Jerry Carter. Že vyhraje Will. Hej Ondro, ty jsi po mě jediný zápasník, co se dostal tak Co? Jak tady až veselý. Jo no. To poslouchám. Co se říká? Co se tam děje? Co se tam děje? Vytahuji baterku. Jo, už dobrý. Lukasi, dej mi baterku, dělej. Dej mi baterku, dělej. Ono se tam rozbije, dělej. Děje. Já je tam jdu. Brzo do flexy a to musíš čekat. Spík šíček dostal. Já tě spoukám. Spík šíček dostal. Díky. To Ty zmrdí. je taková No nic, co chceš ty dostaneš taky. Ty dostaneš taky. Ty dostaneš taky. To se nezajímá mě. Adios baterku. Ty ne, ty jsi v pohodě, ty neseš někoho.
Hlavně ať tak čumí, ať čumí. Tak seberu a pak ti to dám silně. Hezky. Ty seš šála. Ale klidu, Jak to teďka půjde? Děda v piči. Si tam máváš do záda. Panechte se, vole. Andrew to stává na tlamu. Tady se mláčí, Co se děje? Najebá se kuriťákovi. Co se dělo? To bylo Dej mu máš hlavu, do dej mu trysu. hlavu, Maras, dej mu hlavu. No vlastně ani ne. Co mu dáváš? Hej, ten Ondra novej je fakt pěkně. Čauku. Ondrej nový je fakt v hajzlu, kámo. Právě nevíš, komu si dal hlavičku, ty idiota. Absolutně nevíš, komu si dal hlavičku. Mezi zápasem a Někomu z Koreta řekni. Či ocali Jeriho. Víš, komu si dal hlavičku? Víš, komu si dal hlavičku? Pofoukat to. Víš to? No nevím, teplošový? Pofoukat. Nebo? Ne? Souhlasím, že víš, kdo je tačka? Cože? Víš, kdo je tačka? Šmoula? Ne, ty asi nevíš, že? Kdo je tačka, vole. Děkuji moc. Nevím. No, pře jakoby jezdíme za váma. Ty idiota. Řekni, a co si to mám vyfotit? Tak se Dobrý more uklidni. od sebe. Fotku nebo? Ej, betanku, uklidni se. Nebo bych ti má řekl, no já vím, mám hodně fanoušků, proto ke mně jezdíte. Konece nevidím nic. Pěkně, skočil bych za tebou, kdyby to šlo. Cože? Skočil bych za tebou, kdyby to šlo. Kdo vyhrál? Speaker, já. Kdo vyhrál? Jeden leží v krvi a druhý nestojí na nohách, tak já... Za mě Jerry. To není Jerry. Já jsem asi Leonardo, vole. On je za Jerry. Jo, to a já. Pojď doprava ještě? To mě na píču, kámo. Jenom tobě. Co se stalo? Jasně, chlape. Co se stalo? Jasně, no, to je výborná odpověď, vynikající. Tak pojďme na mě. Jasný, no. Nesmí znervózně, ty šulíne. Já se dívám, neseš, já taky... On je vlevo, vole, teda vpravo, takže já taky dobře hodit vlevo, vlevo, já nevím. Cigareta z laso. Cože, nekouřím, mi budu běhat, ne? Co to meleš, ty vole. No, nevadí. Decent. Tak, to mi asi nestačilo. To mi asi nestačilo jako zeznámení. Stadium Open. Tak se mějte, nazdar. Bereme to jako Stadium Open v klidu. No, to bylo takzvaně do offsideu, počkej. Jste do píči, zmrdí! Brácho, odej do píči, odej do píči s tím, kámo. Na to rozbírá, Šviněte to kolo. odej do píči, jinde bají rozbírat zmrde. Čum. To byla potřeba tohle. Sedan, vypadni, dole si beru, brácho, jenom tady v tom sedanu, nazdar, vole. Čau, daj ma, to si bereme, čínsky. Píču. Yes! Jo! Ale, pojď. Starší jak já. Jako, ještě, fajn, ještě někdo? Ještě někdo má nějaký skurvený problém? Máme tu vítěza, pojď sem. Ještě no color ID mi volal. Co? Jo, to jste vy? Ježiš, já jsem se úplně zlakol. Kdo to je? Máme prodaný všechno, no teď. Jo, prodaný všechno. Až na to, že nic, no. Až na to, že nic, no. Jo, počkej, to seš ty, počkej, úplně jsem zmatený. Tady byl. Nejseš autoexotik, dobrý. Nemáme ještě to prodané, Ježiš, to protože... je kreten, on mu ještě řekne. Nemáme ještě to, mu řekne, nemáme. Nemáme auto Nemáme exotik, takzvané pracu. Ne, ty už nikomu nevolej. A prosím. homie se ještě Ty už nedovolí. nikomu nevolej. Řekni mu, nech mi zavolá. Řekni mu, nech zavolá Lukovi. Už nikomu nevolej. Počkej, ty si volám já, vole, počkej. Nikomu nevolej. Kámo, ty To, piče, co tak si hodil na hlavu. Ještě 5krát mi invití skurvená pičo retardovaná, vole. Jo, pojď, sypte mi to tam. Perte to do mě, ať je po mně, vole. Nebuďte chcánky a přijměte, vole. No asi tak, dělej, nebuď vagabund. Já jsem to přijmul, jako mě to je... Nejdřív ale pečko, jestli můžeš. Tam, kde jsi zabil toho borce, tak zatím sloupem vpravo. Nebo ne doprava. Dobrá. Nevadí do offsideu.
Kam se jako šel? vezmi. Kam jako Vladimír šel? Vladimír šel kam? Míra, Randall, ne, Míra, prosím. Míra, ne, šalipák, hajzle. Mírovi Randallovi je stejně jako tobě a je na tom. A je to pedofil. Jo, a je na druhém stupni. A píšeme, jestli dám fotbal. Co? A píšeme, jestli Míra dám fotbal. Randall mi píše, jestli nedáme fotbal. Úplně dousaj do toho. Máme fotbal. No ale on fakt, on píše dětskému, jestli dají fotbal. Nebo mi napsal, že co máš za nový boty? Jo. On ti napíše, co máš, jaký máš boty na fotbal. Jaký máš křusky na fočus? Počkej, já se vyhledám, jestli starý chat s ním. Jaký máš křusty? A to není takovýhle offroad. Já bych se... Dej Filipku, zaber. Počkej se, já to nesmím nakopávat, Ty jste rodin nepovolil. Ty se nakopávat, Alešku. Chcete být po té pravé straně, vějte po té zpravo. Kurva. Já se nikdy nevzdám. To je v kundě. To je v kundě. Filipku, zaber. Zatíčko. Hej, brácho, nepadá ti ta ofina do očí? Hřeben používáš? Ahoj, Aleši. A jaký šampon používáš, prosím tě, na vlasy? Počkej, ticho, Jerry, mě tady napsal SMS-ku, že ahoj Aleši, mohl byste se prostě zeptat, jaký používáš gel na vlasy, ty skurvenej plešatej smrde. To by tady neposlal teďka. Čo to na toto? Čo děje se na mě? Hovno, já už našel ten kokotinac. Tak počkej, ještě jednou mi to ukáž. Prosím. Teda. Toto? Jo. Nice. Nice. Hej Počkej to. ještě, no. Super čupr. Výborný a vynikající. Tady to švihni doprava ještě. Tak Ježišmarja. To jsou ty stejný. Zlej sen. Počkej, já si dojdu pro ty peníze. Tak jedete do restaurace, tak kam si cpete? Blbej scénář, chlapi, blbej. Ručka, smí zatáčka. No a je z toho bouračka, vole, tak takhle. Rumunsko. Áno, mami. Rumunsko bylo dost na úrovni. Mami. Rumunsko, prej, more z Rumunska. Niečo riešim teraz s kamarátmi, ideme Tak na furt party. lepší, jak tam ti to rozjebladí, no. Takže to říkají na normální Vole, úrovni, já už ani z Rumunska to nechám. Jo, ty úkoly už mám, určite. Mám čo, vole. Jo, ty úkoly už mám. Ne, mami, ja už nefajčím cigaretu, som ti to hovoril niekoľkokrát. Zas klame. Ne, nebude počítač, ja musím. Či se obec zpátky, ne? No, to nejde. Já si myslím, že se jakoby obleču a zmizí mi ten deštník, že se odlepí, ale... Ty si píčus, fakt. No. Tak to si Co si můžu dát, tak je tohle. Takhle už to řekl. Ty si doslova šála, vole. Tady máš takzvaný jeden emote. Jak lesíček. Pičo. Dobrý crosshair positioning. Na té zemi, co budeš zabít? Mravence? No. Ty vole, docela vybouchlý to je, hele. Mega no, na to tam hodíme pičo trhavinu, vole, jak piča, že nás musel bránit Benga, vole, tak to je pyrotechnika, vole, z drážků, vole. Dobrý, zase 20 flashů, jinak mě vyhulte rovnou. No mě vyhulte, jestli koupíte 20 flashů. Ten stráčko. Nás je tady 7. Bacha na toho Bengalce. Nás je tady 7. Nápast. No ale jaká? No, se slonem. Hovnu. A to je s opičákem. Oranžovou.
Chtěli no. A vy fetujete? Jinak krvácem potřebuji. Ne, nefetu. No tak jako to na oranžovýho jsem ještě neviděl. Ale potřebuji bandáž, jakoby, že se mi moc nepomohl. Aha. Jo, tak jen třeba rovnou tady amputuju třeba. Nevží. Furt krvácím, jak konec. Chceš věci, co ne? A je tady Magor Benjamin. Jo, žova. Ale škoda, nestihl jsi to brosky. Ne. Ježiši. Místní, takže Tak Bitborci tak na to fakt seru. Tak co děláš, že vždycky přijdeš tak pozdě? Pozdě, člověče, jezdím furt. Tak 5 minut tady ležel. tak já aspoň ošetři, nech z toho něco máš, vole. Do vinky? Skibidi dop, yes. Dobrý. Co to za hovno, ty nemyslej nebyla. Mám vypočítat. Půl roku. vole, jak- Doktorečka! Doktor. Drabčko? 2-0 kolik? Co si Borka musí myslet? No. Jsi tu... Že seš tu, vole. My jdeme jako najdu do meska, nebo? Jo. 2, 1, teď. Mega jsme to zabili. Jsem teďka ohlil všechny vlasy. Pěkně. Ještě pojď. No, co A je? je to tam Psací nekompromisný jednou, víťaz. deadline. Luka, Jestli borci ještě něco gratulujem, chcete, pojď tak po mně. jako- Luka, No, pojď sem. Co? Dobrý, my jsme měli dostat zaplacený už jenom skoro, že vůbec tady chodíme. Takový šampioni, pičo. Jinkajíc. Pičo, svědí mě, no, tak píča. Nějaký kámo, já nevím proč. Pičo. Fucking rypák zasraná. Jde z toho, jak smrdí. Loli paradička, lololo. Loli, paradička, Andreva. Ježiš. Ale to byl Vojta proti Šimtímu. Ty piče, ano. Tohle je tupač 3000, vole. Jako, na té to jde. Víš, Katana, už? Že? No. Děláš prdel. Jsi zase hazardoval. Přestaň, já to už. Stěháš to zase hazardoval. Řekni si nemocně, že už si závislý. Řekni, že potřebuješ do vás pegal. Řekni, Já vím. řekni, potřebuješ do Las Vegas. Už není. Bench a vpravo. Dobrý, tak solty. Tak já si jdu asi lehnout. Na jsem tady, ukáž. Ty vole, trošku studená, ale ukáž? No. Jebu na to. To nejde. Ludí mírně spát, vole. Je moje 5-minutovečka na mitu, ukáž? Co se stalo? Je plentli na Bčku, ježiš, tak počkej, to si dá asi dát. Šlofika, že ty skurvená nulo! Ty vole, neříkejte mi, že jste na pohodářích, vole. Co kurva děláš? Vysalát? Tohle dobu. Moje to, manželka otcova kluka. Co chápu, ale v tohle dobu... Co se dělá? Jeden má fakt low. Jeden měl 2 HP. Wow. Kámo, už bych někomu No narval tyčky, třetí tyčka, jasný, ty skurvená pičovino, 5kornová hra. Nemocná. Vrci cvaka. zubama. Pěkně, hajdu si. Jasný. Je poslední.
Počkej. Nemáš šanci, Miro! Ty vole, Míra se stínuje. Já jsem byl připravený to tam vyklidit, víš jak. Ty seš jaký pán. Jak skinoval, ne? Protože schizofrenik.